Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze série Lesoduje a nebo hodnocení vašich, ano, vaší kanálu, které jste mi poslali opět do komentářů. Opět se tam objevilo asi 20 přes, něco přes 20 videí nebo respektive kanálů vašich, které vy jste chtěli zhodnotit, ať už vašeho osobních nebo někoho. Takže vybral jsem opět 5, které mě nejvíce zaujaly, takže ty tu máme. Máme tu opět kombinaci 4 herních kanálů a jednoho takového více vlogového, více takového reakčního a takový ten typ. Takže samozřejmě koukneme na ně. Jak říkám, máme je tady Dave Games TV, Angry Games, Dr. Wu, DaveGames.cz a Kuba Liberty. OK, takže začneme u prvního, rovnou se to vrhneme a nebude to nějak prodlužovat. Tak jo, DaveGames.tv, OK. Opět to vezmu úplně stejně, to znamená, budeme hodnotit banner, logo, pak se podíváme na pár videí a zhodnotíme plus minus, jak to vypadá a co by mělo být lepší nebo tak. Tak jo, když se na to podíváme, co se týče loga, co se týče banneru, z mý strany je to prostě, já jsem ho vybral z toho důvodu, že tu má ve videích začalo, že ho točil Minecraft, což prostě jak říkám, pokud točíte jenom Minecraft, tak to mě moc nezaujme, to mě dobrý, jako spíš nezajímá, takže z toho důvodu jsem ho vybral, když jsem viděl, že začal točit World of Tanks, takže z toho důvodu jsem ho vybral a když se podíváme na ten banner, takže jo, to je prostě Minecraft a řekně logo by mělo být něco specifického, co vás prostě definuje, že jste to vy, že je to vaše, takže to logo by mělo být jako originální a hlava Minecrafta, panáčka, to úplně není ono, takže asi tak. Co se týče banneru, ten banner zase takový, aspoň nějaký nápis, aspoň jméno, něco, je to jenom v obrázek, bez nějakého nápisu, bez ničeho, je to takový nic moc, jako říkám, minimálně to logo by mělo být zásadnější pro tebe, velmi, ale velmi prostě, aby byl specifický. Ale OK, dobře, tak se koukneme na nějaký video, vybereme, já nevím, třeba 913 part. Tady proč nahal dom, proč to nemá panzír. Teď jsem dokonce i na to video už jsem asi narazil, si podíváme od začátku. Oh, Jesus, hej, to je strašně hlasité, to je... To intro je neúměrně hlasité, ale velmi neúměrně. Typuji, že po něm bude následovat velmi tichý hlas. Wow, to je dlouhý. Přesně, dámy a pane, přesně, úplně tichý hlas, opravdu koukněte se na svá videa, vy se nedíváte, vy jenom vyprodukujete, hodíte na YouTube a nezajímá vás, že ten hlas je prostě pod hranicí to. Já jsem si to slumil, abych prostě nepřišel o sluch a hej, teď tě vůbec neslyším, ale vůbec, jinak 25 vteřin intro je hodně dlouhý, max 10 vteřin je hranice, inter by měl být do 10 vteřin. Tak jo, jak si to zase zesílíme. Na tentokrát je to video ze hry World of Tanks a dneska si ukážeme lehký tank vzor 38, což je opět československé linie, je to třetí úroveň, rozhodl jsem se, že vlastně nebudu už žádat desítku a devítku. A... Co se týče komentáře, dobrý, je to takový svěžnější, dobrý, ale jak říkám, ze začátek to intro, to bylo hodně nepříjemné, velmi nepříjemné. Pryč to intro a dát tam jinak, aby bylo tiché, aby, nebo aspoň stáhnout tu hlasitost toho, jestli jinak intro teda nechceš, tak jenom tohle, tak stáhnout tu hlasitost, protože ta hlasitost je strašná, je hrozná a skoro to nejde slyšet pak tvůj hlas, takže je doopravdy stáhnout hlasitost a koukneme se ještě někam dál. Má to dobrý sklepení, ale je to na nic, takže proč nahal dom, proč to nemá panzír. No dobrý, já myslím, že se na to můžeme tak nějak, do toho se můžeme tak nějak pustit. Ne, zase říct, že nemá pancíř, je to trojkový tier, jako hej, by the way, trojkový tier, nějaký si má velký pancíř, no moc jich asi nebude, ale tak to už je detail, to už je mě někoho, kdo hraje World of Tanks delší dobu, ale tak to je jedno, ok, je to zase něco takového jináčeho, ale hej, ten popisek je takový o ničem, já bych tam napsal, nevím, název tanku, to znamená, že bych tam dal český tank, nebo prostě dal bych tam World of Tanks, pomlčka, a teď bych tam dal LT vzor 38, pomlčka, a já nevím, zhodnocení, nebo něco takového, abych to viděl, o co jde. To je 9.13 a třetí part, ale nikdo neví, o co jde, a ty popisuješ ten tank, specializuje se ten díl asi celý na ten tank, bych typoval, že jo, nebo to je hraješ za něco jináčeho. To je úplně blbost, jak takhle může lítat tank. Ale on není, že jo, ani tady kle jako kdyby posazený, že tady je taky mezera. No, buk ve hře, prostě, našel z buk ve hře. Jak říkám, chtěl by to dopravdy trošku jako, ten popisek musí být k tomu, jak říkám, přepsal bych ho, psal bych tam vždycky
jestli to máš u všeho, jestli recenzeš ty tanky jakhle. Je to nějaký od začátku, jak si to hodíme někam tady. Jo, není to rychlé moc, tady 58 rychlejší. Zvláštní mikrofon, teď je nějaký divný mikrofon, že nejdeš zase slyšet. Nás byl slyšet v pohodě a teď ten mikrák je zase nějaký divný. Strašně potichu ta hudba, de facto je skoro hlasitější než tvůj hlas, takže z toho důvodu nejseš moc slyšet, takže úplně nevím. Jak říkám, pohrát si s hlasitostí, chce to vyrovnat tu hlasitost, aby tvůj hlas byl na tím a zároveň prostě ta ostatní hudba, co jestli tam má být, jako já bych samozřejmě doporučoval hudbu dávat třeba do intra, když už je World of Tanks, tak bych tam nechal specificky normálně, když je to herní video, normálně nějaká recenze, nechal bych tam jenom zvuky hry. A pak tvůj hlas, tu hudbu, abych tam nespal, je to celkem zbytečný. Hoď do intra třeba, jak říkám, ve stejný hladině, jako je tvůj hlas. OK, no já si myslím, že chutnávka by to stačila, ale rychlá. Za mě, tyjo, jak říkám, co se týče kvality, měl 1080p, ten hlas, jako v tom druhém už nic moc, ale v tom prvním dobrý. Co se týče komentáře, si myslím, docela v pohodě, to se dá. A jako určitě oceňuji, že jsi prostě z Minecraftu přešel někomu úplně jiná, protože Minecraft je pro mě odpad. A jsem rád, že jsem mohl aspoň se podívat tady na to. A já říkám, za mě, mně se to docela líbí, ale šel bych asi do těch předělání popisků, změna banneru a loga. Já bych to teď viděl na takový 5 ze 7, prostě takový průměr, takže jdeme dál. Další to máme Angry Games, ok, Angry Games, podíváme se schválně, co se týče toho loga a banneru, mně se líbí to logo i ten banner. Je to taky zvláštní, je to pěkně udělaný v té šedé barvě, never be angry, trošku vtipné. Mně se to líbí, hej, je to dobré, není to prostě jen stáhlý obrázek, ale trošku práce na to bylo, že mně se to líbí. Strašně krásné miniatury, hej, ty miniatury se mně strašně líbí, jak je to kombinace takového toho prostě světla s tím černým pozadím, je to krásný kontrast, vypadá to krásně. A koukám, že asi streamuješ, takže se koukneme třeba tady na to World of Tanks. Tak. OK, jde nějaká tiší část teda, z nějaký těch problém tady byl. Jenom, a. Dneska skoro s tím nemohl být, protože jsem nemá čas na to. Málo komentáře, hrozně málo komentáře, víc komentáře, datum víc komentáře, dobré, jestli chceš natáčet víc komentáře, chcete víc komentáře, že je to takové utahané, že mluvíš strašně málo a ještě takovým tím tónem, jakože takovým tím prostě neúplně zajímavým, chce to trošku víc zakomentovat, aby to bylo zajímavější, aby to bylo lepší a jako určitě to pak půjde nahoru a jak říkám, ten komentář je hodně důležitá část toho a Doufejme, že to říkám, za mě já bych zvedl komentování a jako jinak co se týče miniatur náhledě jako tohle všechno, tak mně se to líbí, ta grafika je hezká, ale prostě je to komentování, chce zlepšit komentování, koukneme třeba tady na Eurotrack, já už jsem sledoval, už jsem asi koukal. Trošku jemné lagy, možná trošku bych doporučil snížit grafiku nebo tak, ale tak to už je takový docela detail, ale detail spíš kvalita dobrá, jsem se 20, že HDčko v 60 FPS, to je pěkné, ovšem 60 FPS, pokud máš náročnější prostě PC, pokud máš lepší PC, tak v pohodě, ale pokud nemáš lepší PC, tak to může právě dělat i ty lagy, že 60 FPS je prostě už trošku lepší kvalita, že ten počítač už tím má trošku problém. A pokud nejsi silnější, tak samozřejmě může docházet k těm lagům. Jinak, jak říkám, opět komentář. Ten komentář, zlepší komentář, víc komentovat, víc do toho se snažit dát to komentáře. A pak to bude lepší, určitě to bude lepší a víc se to bude lidem líbit. A za mě říkám, mně se líbí celková vizuálnost kanálu, ta je hezká, ale říkám, komentování, to je prostě důležité a to je tady slabší, takže abych to viděl na takový 6-10 kvůli ty hezký grafice, jak říkám, zvednou tu kvalitu toho komentování
a bude to, myslím, docela v pohodě. Tak jo, jdeme dál, dalším je Dr. Wu, který má pouhé 4 odběratele, ale vybral jsem z toho důvodu, že právě točí tady tý World of Blitz, to znamená, že šel také do World of Tanks a dopravy zbytek těch kanálů, co jsem tam měl třeba, tak byly dopravy hodně Minecraftové, takže proto jsem šel třeba tady do tohoto kanálu, že se koukneme na nějaký ten díleček, koukneme od začátku. Ahoj, já jsem doktor a já vás vítám u mého. Tak jo, ten hlas je pěkný, ten hlas je v pohodě, ale to intro by mělo být, když už tak nějaký zvuk by měl mít, aspoň já nevím, jak tam bylo třeba zahoření, tak nějaký zvuk toho, že zhoří papír nebo něco zhoří, aby to udělal takový ten efekt. A jako jinak to intro je k ničemu, to je opravdu 4 nebo 5 vteřin ticha a pak najednou tvůj hlas, takže to by měl být volný přechod, opravdu, že by tam měl být nějaký trochu zvuk, ale jinak v pohodě rychlý intro. A tvůj hlas asi zřejmě v pohodě. Tak jako vždy, počkáme, než se nám to načte. Máme tady mapu Himmelsdorf. Tak ať jsme ve hře. Tak pojďme se někam do hry. Prdion, tady mi bude zaclánit. Chci říct, že já bych si World of Tanks Blitz asi nikdy nezahrál, ale tak to je můj pohled na věc, ale... Tady, pokusím se zabít takého. OK, good aiming. Proč ne, jako co se týče vizuálnosti, já myslím, kolik tu máme, 1080, wow, 1080, dámy a pánové, při 4 odběratech už mi 1080, já myslím, že to je krásný, co se týče obrazu, že je to pěkné, ale jak říkám, chtěl by to trošku do toho intra a možná v tom boji trošku víc jakože živějšího komentu, ale jako komentuješ, říkáš k tomu něco, takže tohleto si myslím, že je v pohodě, hlavně co se týče jakože toho hlasu, jestli se dá poslouchat, to je v pohodě, to je OK, ale říkám trošku živosti možná do toho dát a ta hudba, nevím jestli ve hře úplně, ale tak to už je čistě na tobě, já bych asi bral jenom prostě fakt zvuk té hry a tvůj hlas, ale tak to už je moje věc, tu hudbu bych hodil do intra, tak jo. Koukneme ještě teda na nějaký jedno videjko, podíváme se tady na ještě nějaký videjko. Třeba od Maxem Santa, to mě zajímá. Co to je, dámy a pane, co to je, koukneme se na to. Opět bez zvuku, nevím. Ahoj, já jsem doktor a já vás vítám u mého dalšího videa. On říká jenom doktor, říká že... Já vás vítám u mého dalšího... On říká jenom doktor, proč neříká doktor Wu, když má to Wu. Doktor Wu, ale tak to je jedno. Já neseberu je. Tady, ne. No. Tak já si to seberu. Ano, už jsem velký. Zase, na začátku bylo takový prostě, máš hezký úvod, ty řekneš prostě, jdeš do toho jako, ale pak z ničeho nic prostě začneš hrát a už je to takový tichý komentář, už to prostě upadá. Dát tomu pořád stejně, pořád snažit se ten komentář držet na stejný úrovni, aby byl pořád stejně kvalitní. Aby to šlo, protože když to najednou takhle stlumíš, tak ten hlas je najednou prostě jinačí, je to takový už nudnější, ale opravdu snažit se držet tu úroveň toho hlasu pořád stejnou. OK, za mě, když to tak vezmu, ještě co se týkalo loga, banneru, asi opět, je to prostě takový nějaký sáhlý jenom fotky, opravdu banner, něco prostě, aspoň tvoje jméno by tady mělo být, popřívá nějaký sociální sítě, něco co točíš, třeba let's play, gameplay a tak dále. Pak samozřejmě to logo, něco specifického, proto jmenuješ se Dr. Wu, tak něco s nějakým doktorem, něco prostě třeba, aby to bylo k tobě. Úplně jako dá tam náhled jak World of Tanks Blitz, nevím, jako tak samozřejmě máš 4 odběratele, začínáš, takže OK. No nic, jdeme dál, dámy a pánové, dalším je DaveGames.cz, dalším kanálem, který jak tak koukám, tak má vyplay ratio, vážně máš vyplay počet, kolik máš odběratel, hej, to je zvláštní, to je trošku divné, ale to je jedno. Co se týče loga, co se týče toho Five Nights at Freddy, proč každý používáte Five Nights at Freddy, se hej, ta hra jako asi baví vás, ale proč to tam dáváte, prostě jsi Dave Games a proč tam máš tu jednu hru Five Nights at Freddy's, jo, nejsi kanál Five Nights at Freddy's, ale OK, dobře, to už je na tobě, ale za mě chtěl by to něco originálnějšího, banner, ten je v pohodě, ten je OK. Koukneme se na videa, co tu máme, wow, mafie, wow, Hello Neighbors točil, OK, koukneme se na mafii, mě zajímá třeba mafie.
OK, green screen ve videu furt není nejlepší, ale snad vám to nebude vadit. A chtěl bych říct, pokud se na tohle video dívá někdo, tak prosím, sdílejte moje videa nebo můj kanál prostě. Třeba vám se nelíbí tehle let's play, ale vašemu kámošovi se to třeba líbit může, tak prosím, sdílejte moje videa. Trošku takový zvláštní, až z toho pohledu jsem takový jemně deprimující, dal bych tam asi volbu něco jináčeho než své obliče, že ten pohled je takový jak smutný prostě, takový jak kdyby se zdíval, prosím, sdílejte, prosím, takový, já nevím, já s tom mám takový pocit toho. A jinak, minule jsem měl ten mikrofon, mi přikážel celkem dost v té webkameře, v tom videu prostě. Tak já ho teďka by tam vidět neměl, ne, není tam vidět. A audio by mělo být tak. Ten hlas jako celkem v pohodě. Já se jenom tak dívám, že se mě zdá ten obraz jemně trhavej, že jako jemně trhavej. Já jenom takový jemně, jako to je detail, to už je celkem detail. Ten green screen asi nějaký úplně asi levnější, protože jde vidět, že ten trošku tam máš takový ty kosečky, že tě to tam prostě dělá. Co se týče té hry, tak samozřejmě Mafia 3 je, když točíš takové hry, tak bys měl, já nevím, proč máš vyplay ratio, vlastně, jaký máš hodnocení a kolik máš odběratel, to mi připadá takový prostě zbabělý, hej, proč si to vypínat, prostě vidíš na tom, jak se to lidem líbí, popřípadě nelíbí, tím, že to schováš, tak prostě to, jak kdybys řekl, hej, mě je ukradený, jaký video natočím, ať je špatný nebo ne, prostě ho vydám, nebo mě tam dávat dislikey, hej, tak stejně ti ho tam plantne ten dislike, že jo, a ty, když se podíváš do analytics, tak to tam vidíš, kolik máš dislikeů. A já nevím, já z tohohle mám špatný pocit toho, když prostě tady není žádný hodnocení, nevím, ty nevíš prostě hlavně, jak se to tvým divákům líbí. Má to 50 views a já nevím, jestli se to líbí, nelíbí. Samozřejmě já teď nemám čas na to zhlídnout úplně celý, ale za mě jako, nevím, když se podívám ještě někam do hry třeba, někde, kde hraješ nebo něco. Ať to není nějaká scéna, tak to třeba tady. Spole, tak třeba to sdílejte, pokud to sdílíte, tak děkuju, ale poslední dobou mě sdílí míň a míň lidí. Ale tak co? Je ta hudba copyright? Mně se zdá, že tady ta hudba je copyright. A jinak, jestli třeba nedáváte like kvůli tomu, že to nevidíte, tak já to vidím. Teď co to mluvil, já to nechápu naprosto, ty to vidíš, tak jako proč to nedáš ti ostatním lidem, aby to viděli, jako Nechápu to, tohle z mého pohledu je hodně nechápající, nevím proč to dal pryč, nevím proč to tam není, ale OK, dobře. Oh, Minecraft film, podíváme se na Minecraft film, podíváme se na Minecraft film, to mě zajímá, co to je. Koupil jsem dva lístky do Anglie. Fakt? Jo. Zítra poletíme. Tak já si jdu lehnout, už je celkem pozdě, jo, tak dobrou. Já se jdu přemýt. Ne, sorry, ale tak tohle je silný kafe, tohle je hodně silný kafe, já si dám ještě kousek. Třeba to bude zajímavější, mimo mě je to hodně vtipný, ale doprčit, proč vyplay ratio, hej, před čím se chceš schovat, bojíš se dislikeů, hej, já taky dostávám dislikey. Na videu mám taky na streamech třeba mezi 5 až 10 dislike, ano bože, ale prostě těch lajků je tam skoro 100 až 200, takže hej, jako mě je úplně jedno, že tam ti lidi dají dislike. Dislike přijdeš vždycky, ale tak prostě když si to vypneš, tak sakra hej, to jako není fair. Diváci pak nevidí, jestli prostě jak je na tomto video, aha, no ty to vidíš, no já nevím, z mého pohledu je to divný. Já se podívám do nějakého zavazadla. Jo. Vezmu jen to podstatný. Vezmu chleba. Tamhle nějaká cesta. Jsou tam nějaký obvazy. Ten týpek na pozadí zní, jak kdyby tam umíral, protože tak je z posledního řekl, bože, jsem mrtvý, ještě jsou tam obvazy, vezmu je. Hej, tyjo, jako, nevím, tohle je špatný, hej.
Ne, když už film, tak by to mělo být trošku profesionální. Hlavně je ten zvuk, když tomu říkáte film, tak by to mělo být dobře zvukově a ten mikrofon tam hučí jak vysavač, tyjo, ale prostě a ten týpek má divný hlas. Jestli jako paroduje zraněný, jo, ale jako má divný hlas prostě. Za mě jako když se na to tak podívám, jako nějaký miniatury tady udělaný máš, co se týče banneru, loga, tak prostě to logo, nevím, jako za mě prostě Five Nights at Freddy's, nechápu to, prostě zase nějaký obrovský trend toho, jak říkám, máš vyplý ratio, nechápu to, za co se schováváš tím ratiem, ale tak to je celkem tvoje věc. Já bych to hodnotil takovým, co se týče, říkám, točíš jakože celkem trend hry, takže já myslím, že proč to vypínat, co se týče kvality, já myslím, že ta kvalita, co se týče obrazu, tak docela v pohodě, co se týče toho hlasu a tohle, ta kamera, já bych ji dal někam jinam, ty máš na mapě, to je jako trošku divný, ale tak to už je můj postřeh. Za mě je to takový 6 z 10, úplně mě to nezaujalo, ale tak nebylo to nejhorší. OK, dámy a pánové, a poslední bude Kuba Libertin, který, jak jsem říkal, je takové více tedy točí nějaké vlogy, co tady máme, kecací vlog, teď nějaké reakce točí. Dokonce tady na Denisu TV, OK, wow, tyjo, to se pustí do velkého cíle. OK, dámy a pánové, když se na to tak podíváme, wow, už máš stovku, tyjo, vím, že už psal pár krásně padá, tyjo, hezký. Co se týče loga, dobře, v pohodě, asi trošku, jo. Ten banner, tady nevím, co to je něco kouká, to je něco kouká, tady je něco schované, jo. Ale tak to je jedno, to je nějaký easter egg tady. Tady je strašného místa, hej, tady je krásného místa a já bych sem třeba napsal, já nevím, hashtag reakce, hashtag prostě informačky, anebo i bez těch hashtagů, prostě informačky, asky, vlogy, reakce, prostě bych to tam dal, je tam na to hezký místo, tak bych to tam dal, protože dopravy je tady krásně volný místo a to úplně bije do očí, že to tam chce dát, ale OK, tak se koukne na reakci, wow, já už jsem to viděl přece. Čau lidi, já jsem Kuba Libertin z kanálu Kuba Libertin a dneska je to moje první reakce na kanál Denisa TV Luboš. A předtím než začneme s reakcí, jak vám teď pustím video, abyste věděli, proč na ní dělám reakci. OK, dobře, tak tady trošku přistoupil k tomu. Oh, intro, tak to jsem zvědav, jaké je tam máš intro. Konečně reakci. OK, tak tohle intro používá Hagi, pokud vím, tohle používá Hagi. Denisa TV versus Pita TV. Fuj. Toho intra jsem se teď brutálně like. No, mě jsou intra na zvracení, tyjo, když to vidím, tyjo, fuj, no, teda, to je hnus, teda, jako pardon, ale tak na to úplně to není můj šálek. Kafe teda tohle to. Pojďme se něco jiného než reakce, ty vole. Reakce nejsou úplně můj obor, teda i když tady co točíš, tak nic není můj obor, ale já nevím, tak třeba kecací vlog, podívám se na kecací vlog třeba. OK, dobře, no, ale co mě bude zajímavé, že to vezmu, jak je, tak 720, 60 fps, OK, dobře, v pohodě, ale ta barva toho, je tady strašně, ta barva toho prostředí, je tady úplně, tady je to úplně. Je to strašně žluté, je to hrozně žluté. Máš nastavený u té webkamery, pohrál bych si, dal bych tam více bílé a točil bych, já myslím, že točíš asi víc večer, protože tady je taková tma a to u něj světlo dělá žlutý světlo a je to takový úplně nehezký, takže za mě já bych buď točit víc za dne, anebo na ty kameře nastavit víc jakože bílýho světla a stáhnout ty ostatní barvy, aby tam bylo víc bílýho světla, aby to vypadalo, protože je to takový všechno žlutý a tvoje tvář a tohle to všechno a tady ty obrysy věcí, jak jsou strašně černý, je to taková tma hrozně a... Nevím, OK, podívám se třeba na, nevím, tady nějaká informačka, už jsem viděl, co koukneme tady. Ještě jsem chtěl říct to, že na vás dostanu mikrofon. Prej, možná. A budou vycházet vlogy s lepším zvukem. Jo. Ne, jako tedy mi není vůbec rozumět.
Já nevím, ten zvuk je v pohodě, za mě ten zvuk je celkem v pohodě, dá se to poslouchat, že je to dobrý, ale ta barva, s tu kamerou, pořád si s kamerou s tou barvou, protože je to moc žlutý, je to strašně takový moc žlutý, ale jak říkám, nějak ten hlas, tohleto, dá se to poslouchat, to je v pohodě, nevím, mně se to líbí a jako... Když to porovnám s těmi předchozíma kanály, sice byly herní, tohle není herní, ale tohle se mi asi nejvíc líbilo, protože je to ten styl toho vystupování, i to mluvíš strašně v pohodě, dá se to dopravit velmi, velmi dobře poslouchat, ale ta, jakože u těch vlogů a tohle je důležitý i ten obraz, ten zvuk jako dobrý, samozřejmě ten je taky velmi důležitý, ale je taky strašně důležitý i ten obraz, a tady ten obraz je takovej, dopravit ta žlutá barva, není to úplně hezký. Pohrál bych si s tím, abych to viděl na takových 7-7 ze zedí, asi, že by to klidně mohlo být a asi jo, jako tohle, asi se mi to z těch kanálů nejvíc líbilo, tady ty World of Tanks to taky nebyl špatný, takže u toho Angry zvednou trošku to komentování, tady nevím, tady je to takový, že s tím ratiem, to je takový, mě to celkem vadí, že to tam není to ratio, prostě proč se na to schovávat, ale tak OK, to je můj pohled. Dobře, dámy a pánové, ode mě to pro dnešek bude všechno, doufám, že se vám tohleto hodnocení vaši kanálu líbilo a tak dále. A pokud máte zájem být v dalším díle, tak samozřejmě snažte se točit. Vy, co jste třeba psali do komentáře a já vás nevybral, tak zkuste popřemýšlet, že natočíte nové video, lepší, zkuste natočit něco lepšího, aby doopravdy to vaše nové video mě zaujalo. A napište se do komentářů pod tento čtvrtý díl a doopravdy zkuste vydat lepší nové video, abyste měli tu šanci se tady zobrazit v tomto ale sleduje. Protože pokud jsem vás nevybral, tak to bylo z nějakého důvodu, z toho, že někdo byl lepší než vy, nebo zajímavější nějakým contentem, takže zkuste udělat něco zajímavějšího, natočte něco zajímavějšího, doopravdy nahrajte, ať je to lepší dosavit, než to seriály. No nic, dámy a pánové, já se s vámi pro dnešek loučím a jak říkám, pokud se vám video líbilo, dejte like a samozřejmě díky moc za odběr a jakýkoliv sdílení videa. Já se s vámi pro dnešek loučím a mějte se, ahoj.